Zdravím vás, milí kozorohové, a vítám vás u vaší karetní predikce na měsíc prosinec 2020. V tomto karetním výkladu jsem se zaměřila na to, jaké se budou projevovat energie v životech zrozenců ve znamení kozoroha v měsíci prosinci 2020. Tak vaší ústřední kartou v hlavním tarotovém výkladu je Eso pohárů. Eso poháru je nádherná karta z úrovně emocionální a ukazuje na naplnění srdce. Je tam důležité to, že vlastně se otevírá ta srdeční čakra. Pro ty z vás, kteří ještě nepracují na otevření svojí srdeční čakry, je tady doporučení, aby s tím začali. Totiž na tom Esu poháru je krásně vidět ta symbolika, která vlastně představuje to naplnění toho srdce a to překypování tou energií. Je to překypování emocema, jako je radost, láska, naplnění. Je to vlastně eso, je vlastně příležitost tady k tomu. Takže po vás se chce, abyste pracovali na otevření svojí srdeční čakry, abyste více vyciťovali, abyste zkrátka nebyli tolik ve své hlavě, ale šli do toho svého srdce. Na té kartě je vidět nádherné jezero, na kterém kvetou lekníny. Lekníny mají zelené listy a mají růžové květy. A právě zelená a růžová jsou harmonizační barvy pro srdeční čakru. Dále je tam vidět veliký pohár, který stojí na tom jezeře a z toho poháru přetéká voda zpátky do toho jezera. To je právě ten koloběh a vlastně to uzavření jakéhosi toho celku. Je to ta celistvost, že když my vysíláme ze svého srdce vděčnost, tak ten vesmír vlastně nám vrací tu hojnost a my zažíváme to naplnění a překypujeme těma krásnýma emocema, radostí, plností, prostě takovým způsobem, že můžeme tu lásku rozdávat i ostatním. To je přesně ten princip. Na nevědomé úrovni máte kartu Viselec, takže je možné, že někteří z vás se cítíte v něčem zastaveni. Je to vlastně nevědomá úroveň, ale je to daný program, je to daný scénář, protože v tom nevědomí vlastně je něco, co nejsme schopni vidět, nebo třeba si to nechcete někteří z vás připustit, že to tam je, ale ono to tam je. A Viselec představuje takovou stagnaci. Tam je vlastně muž, který visí za jednu nohu na vysokém stromě dolů hlavou a z kapsy se mu vysýpají mince. On má vlastně takový měšec a z toho měšce se mu vysýpají mince, pentakly. To je vlastně o tom, že vy ztrácíte propojení s tím zdrojem té hojnosti a vlastně poddáváte se nějaké té situaci tím, že sami sebe pasujete do role oběti a vaším úkolem je změnit ten úhel pohledu, vlastně postavit se na nohy, abyste stáli pevnýma nohama na zemi a byli pevně ukotveni, protože jinak tam fakt hrozí to, že vlastně se svýma negativníma myšlenkama odpojíte od toho hlavního zdroje, což by bylo škoda. Tady to stádium té stagnace asi je nutno si tím projít, abyste pochopili, že vlastně máte tu vnitřní sílu a tu moc otočit tu situaci, podívat se na problém z jiného úhlu pohledu. Máte tu možnost, vlastně to je takový transformační bod, který vás k tomu navede. Vlastně z té stagnace se dostáváte potom do situace, která vás vede k jakési nové akci. Právě na vnější úrovni je to vidět, je tam kolo štěstí, kolo osudu. A to je přesně to, že vy vlastně otočíte tím vaším pomyslným kolem osudu nějakým směrem. Bylo by teda dobré, kdybyste otočili tím kolem dopředu, abyste potom proti směru nespadli. Jo, takže
Když otočíte tím kolem dopředu, tak vlastně ty události se taky dají do pohybu a vy se posunete někam dál. Je to transformace, je to vlastně změna v tom vašem životě. Ta změna je tam nutná, abyste se dostali právě z té stagnace. Ta stagnace se může týkat opravdu čehokoliv. Záleží na vás, co si tady v tom výkladu na to místo dosadíte, jo? To, co zrovna prožíváte. To opravdu tu může být i práce, může to být situace v rodině, může to být situace na poli jakéhosi duchovního vývoje, to je úplně jedno, ale stagnujete. V něčem zkrátka tam pociťujete jisté zastavení, ale ono se po vás také chce, abyste to zastavení využili k jakési relaxaci. A právě když půjdete do toho svého srdce, tak to krásně propojíte, ten princip té vděčnosti i s tou relaxací. Prostě buďte k sobě laskavější a mějte se víc rádi. To, co máte pochopit, tak tady máte kartu spravedlnosti a právě karta spravedlnosti odráží v sobě ten princip té pravdy. Spravedlnost má zavázané oči, to je žena, která má zavázané oči, v jedné ruce drží meč a v druhé váhy. Ten meč, ten představuje jakési to rozřešení, nebo to rozhodnutí, nebo rozetnutí. Může to také být radikální řez v tom vašem životě, protože to je také jakési rozhodnutí, které vy učiníte. A váhy, samozřejmě tam je ten princip té rovnováhy, že pokud z jedné misky uberete, tak z druhé je nutno ubrat taky, aby to zkrátka bylo všechno v té rovnováze. Nebo když máte jednu misku prázdnou a druhou plnou, tak je potřeba, když z té plné vlastně uberete, abyste na tu prázdnou přidali, abyste uvedli ten princip do té rovnováhy. Ta spravedlnost má zavázané oči ne proto, že je slepá, ale kvůli tomu, že ona nepotřebuje vidět svýma fyzickýma očima, ale ona potřebuje jít do svého srdce a potřebuje vyciťovat, jaká je ta pravda. Proto se po vás chce, abyste šli do svého srdce, abyste to všechno nehodnotili v hlavě, ale abyste šli do svého srdce a dokázali se nacítit na situaci nebo na problém, který řešíte, a abyste našli to správné řešení ve svém srdci. Ta poslední karta je 8 mečů. Meče symbolizují naše myšlenky a právě vy někteří můžete mít pocit vlastně, že se motáte v kruhu a že nevíte, jak ven, protože jste se pasovali do role oběti. Máte ten pocit, že vlastně nemůžete nic, že jste vlastně ti největší chudáci, ale to je jenom ve vaší hlavě, to jsou jenom ty vaše myšlenky. Je zajímavé, že na té 8 mečů je také žena, která má zavázané oči, má navíc ještě svázané ruce, ale zase má zavázané oči proto, aby se stoupila z té hlavy, z těch myšlenek, aby se stoupila do toho svého srdce. To je vlastně tam důležité celkově, tady v tom výkladu vašem. Já to vnímám tak, že vy potřebujete uvolnit tu vaši hlavu a sestoupit do toho vašeho srdce, abyste našli řešení svého problému nebo situace. Tak, posuneme se na další výklad, ten je z Oshozen Tarotu a Oshozen Tarot ukazuje na hlubší vhled do situace nebo do problému. Já jsem se zeptala tady těch karet na to, jak máte správně uchopit a zpracovat tyto příchozí energie v měsíci prosinci. Takže ústřední kartou pro vás je tady vnitřní hlas, to je přesně to, co říkám. Je potřeba jít do sebe, do svého nitra, do svého srdce a tam se ptat. Například na otázky, kdo jste, proč sem přicházíte, jaký je váš úkol. Uvidíte, že dostanete ty odpovědi, jenom je potřeba se stišit a nebát se toho. Na nevědomé úrovni máte kartu s názvem dobrodružství. Ta karta v podstatě symbolizuje takový krok do neznáma, ale do neznáma, kde je to ve skutečnosti příjemné. Byť to neznáte,
tak je to tam velmi příjemné, lákavé. Na té kartě je vidět malé dítě, holčička, která kráčí směrem někam k duhovému prostředí. Ta duha je obrovsky lákavá, navíc duha je harmonická, takže ona vlastně intuitivně ví, díky svému vnitřnímu hlasu, který ji tam vede, že jí tam nic špatného nehrozí. Takže vy, když se budete řídit svým vnitřním hlasem, tak vám nic špatného nehrozí. Naopak, když se budete řídit svým zastaralým způsobem myšlení, tak vám hrozí vyčerpání, protože vy si na sebe můžete nakládat příliš mnoho povinností a příliš mnoho zodpovědností, která vám například ani nepřísluší. A skutečně na té vědomé úrovni máte kartu vyčerpání, což znamená, že se zabýváte hodně věcma a zkoumáte hodně oblastí, které byste ani nemuseli. Prostě není nutné být nějaká chodící encyklopedie a mít tam prostě hromadu informací. Důležité je, abyste měli pouze ty klíčové informace pro sebe, které vám vlastně usnadňují ten váš život. A tady u některých vnímám i informaci, abyste se nenechávali zmást tím vaším rozumem, protože vlastně, když se nebudete řídit vnitřním hlasem a půjdete někam za svým rozumem, tak tady hrozí, že v podstatě někomu můžete takzvaně naletět, nebo se můžete nějakým způsobem zaprodávat, že vlastně totálně potlačíte sami sebe, jenom díky tomu, abyste se někomu zavděčili. A to nedělejte, protože to vás skutečně vyčerpá a odstnete se úplně na dně. Tak to nedělejte. To, co máte pochopit, tak je tady nádherná karta s názvem Procitnutí. A to vlastně ukazuje na to, že když vy se skutečně naladíte na to vaše srdce, tak dokážete rozeznávat, co je ve vašem životě pravda a co je iluze. A vlastně procitnete z té vaší iluze, tak jak jste žili doposavať, tak procitnete a nadechnete se, abyste mohli jít vstříc novému životu. Ale jak už jsem říkala, je tady opravdu varování. Běžte do srdce. Pokud nepůjdete do srdce, tak vám tady hrozí, že se zaprodáte, znovu se zaprodáte. Finální karta vyšla politika a ta vyloženě ukazuje na to, že můžete mít tendenci sklouzávat k takovému chování, že vlastně potlačujete sami sebe a tu svoji originalitu, jedinečnost jenom proto, abyste se někomu zavděčili. Může to být například to, že abyste získali určitou práci, tak vlastně budete dělat něco, co vás sice nebaví a nenaplňuje, ale jenom prostě za cenu peněz. A tady vám právě hrozí to vyčerpání. Takže si to pečlivě zvažte, co je pro vás vlastně výhodné a dobré. Ale u té karty vyčerpání mám ještě jeden takový varovný signál, že vlastně se vám to odrazí potom v budoucnosti na vašem zdravotním stavu. Tak, aby to potom nedopadlo špatně, jo? Dávejte si na to pozor. Hlavně soustřeďte se sami na sebe, na to svoje vnímání v tom srdci. Na ten pocit, ten je důležitý. Ten pocit, který máte ve svém srdci. A rozhodně nedoporučuju, abyste ten pocit omlouvali něčím. Protože to je právě to vaše zaprodávání se. A vy potřebujete fungovat podle nastavení vaší duše, ne podle nastavení vaší mysli. Tak na to si dávejte pozor, milí kozorohové. Jinak si myslím, že ten prosinec pro vás bude jakási příležitost posunout se někam dál, ale záleží opravdu na tom, jakým způsobem to uchopíte. Buď tím svým rozumem a tím starým programem, který máte naučený a který bohužel už teda
když to řeknu obrazně, patří do starého železa, a nebo tím srdcem, že budete poslouchat tu vaši duši. A vlastně se nasměrujete přesně tam, kde vás ten život potřebuje mít. Tak, to by bylo všechno. Věřím, že v obou těchto výkladech karet mnozí z vás naleznete řešení svojí současné situace a že tyto přínosné informace také dobře zúročíte ve svém životě. Výklady karet dělám výhradně intuitivně. Tento výklad je obecný a rozhodně není tak podrobný a přesný, jako je výklad pro jednotlivce. Výklady karet provádím online po telefonu. Pokud jste ze Slovenska a nebo bydlíte někde jinde v zahraničí, tak po Skypeu a nebo si můžeme zavolat přes Facebook. Každému ze svých klientů výklad karet nahrávám na diktafon ve formátu MP3, aby si mohli zpětně všechno poslechnout. Je to proto, že člověk si většinou při samotném výkladu nepamatuje klíčová doporučení a cenné informace, které ode mě uslyší. Proto poskytuji všem svým klientům tento bonus, který je zdarma. Individuální karetní hodinový výklad zahrnuje také osobní poradenství a podrobný návod na to, jakým způsobem je vhodné u každého jednotlivce vyčistit karmické bloky. Tento návod dostane každý klient jako nahrávku ve formátu MP3 společně s karetním výkladem. Pro zájemce mám tady informaci, že dárkové poukazy vystavené na jméno jsou celoročně v prodeji. A částka není pevně stanovená, ale dá se změnit podle dohody. Podrobnější informace naleznete na mých webových stránkách www.harmonizace-caker.cz a nebo www.lecivé-obrazy.cz v hlavním menu, v nabídce poradenství a v sekci karmické výklady karet. Ceny za ostatní produkty a služby naleznete v hlavním menu v ceníku. Objednávky mi posílejte prosím výhradně na e-mail harmonizace-caker@seznam.cz, protože ani Facebook, ani Messenger nejsou oficiální a naším státem uznanou obchodně právní formou. Komu způsob mého vykládání nerezonuje, pak mám pro tyto lidi doporučení, aby si našli jiný YouTube kanál, jehož obsah bude plně v souladu s jejich chápáním a vnímáním a ušetřili si tak zbytečné vypisování podivných komentářů dole pod mými videonahrávkami. A na závěr bych vám všem moc ráda poděkovala za vaši pozornost, za vaše lajky, za vaše reakce, interakce, za vaše e-maily, objednávky, za vaše doporučení, recenze, také určitě za odběry tohoto YouTube kanálu. A v případě, že i tato videonahrávka si vám líbila, nezapomeňte dát u ní like a pokud neodebíráte ještě tento YouTube kanál, nezapomeňte přidat také jeho odběr. Budu se na vás opět těšit u dalších svých výkladů a predikcí, starotových a nebo doplňkových karet naslyšenou. Přeji vám všem krásný advent, klid a pohodu nejen ve vánočním čase a věřím, že se spolu ve zdraví setkáme v novém roce 2021 zase. S láskou a úctou Jana Arkana.